Dobrý den, my vás dneska vítáme u správy stanice Odlivu a dneska začneme radostnou zprávou. Takže tábory pro děti jsou v plném proudu a tak jsme i my zašli na jeden podívat. Po dlouhém úsilí se totiž podařilo místním kuchařkám připravit výbornou snídani, kde bylo kakao a vánočka. A více se dozvíte od našeho reportéra Pepi Žletka, který je právě teď na místě. Pane Bože, máme dva, dať nám jídlo požehná. 4, 3, 2, 1, tam. Co to byl za pokřik? To byl náš pokřik, co dělali před každým jídlem. Jak vám chutná? Bylo to moc dobré a jsem rád, že takové vůbec existuje. Dokážete si představit dát si ke kakao něco jiného než vánočku s marmeládou? Ne. Děkuji a nashledanou pro televizi Odlivu Pepa Žlapek.